nadešel den D, kdy jsme museli opustit náš rodný dům a odjet do Uherského Brodu, kde bylo soustředění. Tam jsme byli asi 3 dny. Vím, že jsme byli umístěni v tělocvičně nějaké školy a tam jsme se museli zaregistrovat. Tam byli ti němečtí důstojníci nebo úředníci, kterým jsme museli odevzdat klíče od bytu, veškeré peníze a šperky, které jsme měli, a dostali jsme transportní čísla a od té doby už jsme neexistovali jako lidské bytosti.